Nazdar lidi, Jarka Broky, máme krásný páteční den, všechno nám to kvete, máme to rozkvetlý, protože víte co? Protože máme tady jaro, a já teď musím chvátat, abych vám představila dalšího výherce, a to hlavní ceny naší losovačky, Dominik Chvátal. Čau Dominiku. Nazdar lidi, já jsem Dominik a jsem strašně rád, že jsem vyhrál. Tak to je ten člověk, který uhodnul, nebo respektive ne, ono vás bylo víc, co jste to uhodli. Prosím tě, Dominiku, jak jsi na to přišel? 9200 korun. No, stopoval jsem si po částech video vždycky a koukal jsem, kolik tam je těch flexipasů a pak jsem to spočítal na papíře pod sebou. Takže jsi neskopíroval odpověď, jako to třeba udělali mnozí? Ne, určitě ne. Jel jsem podle své taktiky. Poctivej. A za to ti tady patří tato 200-korunová flexi poukázka. Já ti za chviličku dám, jo? Ale ještě, počkej, abys to neměla tak jednoduchý. Dominiku, umíš si představit, jak jsem ležel na těch poukázkách, bylo to za 9200 korun, to jsem dostala během vlastně jako k platu během jednoho měsíce. Ono je to teda sice jako na celý rok, to nedostávám každý rok, abyste si nemysleli, že mě tady takhle platí. Kdyby si ty dostal 9200 korun, jak bys si utratil? Tak na to nedokážu teď odpovědět, to bych musel dlouho přemýšlet. Dobře, tak já ti dám pár tipů. Tak například, pojedeš za ně na dovolenou, jo, protože můžeš platit cestovní kanceláři tímhle tím. A nebo koupíš si nějaký sportovní program, třeba nějaký pernamentky na plavání, do solárka, fitness centra, a nebo půjdeš do lékárny a utratíš to všechno za Ačko, anebo nějaký Nurofen. A nebo dáš to náhodným pocestným. Máš 4 možnosti, jednu z nich. Tak tu dovolenou. Dovolenou, kam bys jel? Do Bulharska. Do Bulharska? Mm-hmm. A znáš Bulharska, byl jsi tam? Znám. Jo, kde? Zlatý písky u Varny. Aha, a mají tam ještě tu loď? Kterou? No tam byla taková pirátská loď, ale tam byla zaposlední za totáče, jo. Tam byla pirátská loď a já tam byl a mě tam přivázali piráti do Majke Kůlu. A pak tam ošmajclovávali moji bejvalku. A to bylo na Zlatých pískách, Sluneční pobřeží. No. Že jo, slunce, hele, co koňáček, máš rád? Koňáček. Jo. No, tam mají ten slunček break, ne? Jo. Mají. Bulharský, no, výborné, hele. Takže Dominik byl do Bulharska a věřím, že se tam... Kam pojedeš letos na dovolenou, Dominiku? Letos asi zůstanu v České republice. A máš nějaký tip? Vranov nad Dyjí. Vranov, co tam je hezkýho? No, zámek, ne, hrad je tam. Zámek Bítov a je tam ta vranovská pláž a je to celkem tam hezký, už tam pojedu po třetí. Super, Dominiku, tady máš 200 korunovou poukázku, užij si ji, víš, že si může zaplatit někde, třeba například půjdeš do kina, nevracíš se na ní, to znamená, jdi s nějakým kámošem nebo s nějakou holkou, máš nějakou holku, vůbec už? Měl jsem, teď zatím nemám. Jo, a ty máš zálibu, čověče, jak takhle koukám na tebe, protože jsme samozřejmě s přátelích na Facebooku, a ty máš jako zálibu prostě sanitky, že jo, ty jsi trošku jako samozřejmě do tramvají, tak ty jsi jako do sanitek a ty jako bys si chtěl jako pracovat třeba u záchranné služby jednou? Chtěl bych. Vá, fakt jo? Mm-hmm. Takže tady vám představuju nového záchranáře. Dominiku, ještě jednou gratuluju. Děkuju. Super. A my vás, přátelé, zdravíme z Prahy. Čau. Ahoj.